U mikrofonu teď Patrik Martinec, trenér dnes poražené pražské Sparty. Patriku, co se ti jako trenérovi honí hlavou, když stoupíte výborně do utkání na hřišti soupeře, máte gólové šance a poté se to všechno zbortí jak domeček z karet kvůli jednomu hloupému gólu? A tak pravda byla ta, že jsme do utkání stoupili dobře, 10 minut jsme hráli hokej, jaký si představujeme, bohužel jsme nedali gól. Pak jsme si dali vlastní gól a z první třetiny nabrali jsme dostali druhé a od té doby jsme tady nebyli. A po té první třetině bylo to sdělení z vaší strany spíše negativní nebo pozitivní vůči mužstvu? Kde se bylo dobré, kde se bylo podle našich představ a samozřejmě, když to mužstvo není odměněný tím gólem a soupeř se dostane takhle do vedení, tak samozřejmě to sebevědomí klesá, ale pořád bylo před náma 40 minut, ale bohužel my jsme tady 40 minut nebyli vůbec. To mi přišlo jako největší problém, že ve druhé třetině, kdybyste se měli vrátit do utkání, potvrdit ten svůj tlak góly, tak naopak Olomouc vás úplně vymazal z ledu. Ta druhá třetina byla 17-2 na střely pro Olomouc. To mi přijde jako nejvíc negativní věc v dnešním utkání. Souhlasím s váma, no, bylo druhá třetina byla ostudná.